Já bych poprosila všechny zpěváčky, kteří se dnes zúčastnili soutěže, všechny děti, které zpívali, aby přišli sem za námi na pódium. Dostanou od nás ještě malé zlaté poděkování. Co máme? Veliké? Šamajka, děvčice, poté naložíme vám velice, co se vám do vás vleze. Ještě do zadku, běž do zadku. Až to ten plagát, ať je rozdobíte. Dobré, ty hrdky už tam nežá. Unesu. Dobré, máš to po ruce. Možná už jen na zemi. On to. Prosím vás, nám nebudete za oponu, abyste nám nekadili furt dokola, aby zase tady ty kukurier nemá. Tak. Toto je červené správně, jo? No, a tím to za to zoomuje. Tady já zoomuju tady, ne? Jo, to je jedno. Sladká bomboněra doporučuje 5 ze 6 do zubařů. Máme 6. Zákonníku, máme tu všechny, co tady ještě byli. Cymbalová muzika, Matěj Kurečky, připravená hrát tuš? Tak už, prosím, tuš pro třetí místo. Tak třetí místo získává, hádajte kdo, děska? Nevíte? Makarenka Gregorová. Tak a teď bude druhé místo. Jste netrpěliví? Ano. Někteří říkají, že hlavu, že ne. Tak druhé místo vyhrála Alžběta Píčková. První místo přichází vyhlásit paní Anička Maděričová. Já se omlouvám, já nejsem předseda poroty, ale jsem z pověření od pana Boše Málka, který má operované koleno, tak na vás zamává z vrchu, Lidošu. Děkuji za práci. Udělit Janu Pavlíkovi. Takže to byl pátý ročník
vrcholné soutěže oblasti Slovácka ve zpěvu s názvem Zpěváček Slovácka. Chtěli bychom poděkovat jen tak městu Hluk a agentuře AV Antonína Vrby za organizaci. Samozřejmě všem, co se podíleli v kulturní komisi a taky všem sponzorům, hlavně Horňácké farmě, která to podpořila Aloko Hluk. A panu Jaroslavu Homolovi za ty krásné zpěvačky, které umí z té hliny vykouzlit. No já to teda ukončím, já se omlouvám, já to mám ne ze zpěvu, ale z nakladzenia. Takže tady se jsem řekl, že se tak vyspívat někdo z hodů v Polešově, tady bude se to dělat tento víkend. Ale já bych vám chtěl také poděkovat vaši diváko, byli jste výborní. Jsem to říkal starostovi, také bych se moc pomlouval, vůbec moderátore byli výborní, že? Míša Hrdinová, Míša to celou pánu. Děkuji. A já jen byla Borší, podávajíce. Zpěváče Slovácka bude pokračovat tady v příštím roku. Určitě víte, že jsou na naše vlastní dvě soutěže. A to je taková trošku nižší, tady je jasné, že první, druhý, třetí. Tady není žádných 10 prvních dětí, 10 druhých dětí a 10 třetích dětí. Takže děti, jste spokojené, že jste první? Jo! Tak je to potvrzené. Příští rok bude 6. ročník, bude to někde v Žamborica, nebo někde v Kostelce na kiosku. Děkuju vám, pěkný večer, dobrou noc.